svých prezentacích se snaž hodně měnit hlas a hodně gestikulovat. Výsledek té prezentace tvoří z naprosté většiny neverbální komunikace, takže to, jak intonuješ a to, jak gestikuluješ. Určitě znáš takové to, kde speaker přijde a dá si ruce za záda a mluví tady tímto monotónním hlasem, při kterém vůbec nic nemění. Po pár vteřinách prostě ten člověk kompletně ztratí tvoji pozornost. Takže zcela prakticky, pokud třeba procházíš výčet nějakých možností, nějaký seznam, neboj se dělat gesto, kde počítáš. Pokud stojíš u výběru ze dvou možností, jako třeba Apple nebo Android, neboj se udělat nějaké takové gesto. Ta slova, co říkáš, nemají až takovou váhu, jak ty si myslíš. Neverbální komunikace nám pomáhá strukturovat tu prezentaci a ještě více vtáhneš toho posluchače do děje. A pro více tipů mě nezapomeň sledovat.